přeji všem krásný večer a chci se rovnou dopředu omluvit, že tady s tu super náladu pokazím, ale mně se prostě teďkon stal na záchodě takový incident a já vám ho prostě musím říct. A je to škoda, protože jsem měl připravenou opravdu úžasnou scénku. Smáli byste se, řvali, váleli se smíchy, nepustili byste mě odtud. A je to opravdu škoda. Já jsem vždycky, než tady vystoupím, tak chodím vlastně na toaletu si to předříkat, tam je ohromný zrcadlo a já se vždycky rád u toho dívám na někoho hezkýho. Což jak uznáte, tady zas už po to moc nejde. A když jsem se vlastně pak zavřel vlastně na toaletu, aby ta scénka byla opravdu autentická, tak přišli dva pánové, což je normální, od toho vlastně ty toalety jsou, ale nevím proč chlapi mají takovou věc, že si na záchodě vypravují vtipy. Já třeba osobně vtipy nemám rád, protože na nich není nic vtipného a dost často ubližují. A to byl přesně tenhle ten případ a proto jsem tady vystoupil, abych to řekl. Já vám ten vtip, nebo rádoby vtip řeknu, nejdřív on teda začal, hele, znáš tenhle vtip, ten druhej byl stejně inteligentní, řekl mu ne. A ten vtip spočíval v tom, že se potká blondýna s brunetou a bruneta říká, víš, jak včera vyply na ty 3 hodiny ten proud. Tak já jsem zrovna byla u kadeřnice, měla jsem umytý vlasy a 3 hodiny se musela čekat, než mě mohla vyfoukat. A ta blondýna říká, tak to máš dobrý, já jsem 3 hodiny stvrdla na jezdících schodech. Aha, já jsem rád, že se nesmějete, že ta vaše inteligence je trošku jinde. A já se ptám, co je na tom vtipnýho? Co je na tom vtipnýho? Nevím jak vy, ale pokaždý, když lezu na eskalátory, což jsou mimochodem jezdící schody, tak jsou tam cedulky, stůjte vpravo. Nechoďte po schodech. Držte se madel, neběhejte. A já se ptám, co je vtipnýho na tom, že ta holka dodržuje, co má. To jsme opravdu jako národ klesli tak hluboko, že se smějeme lidem, co dodržují zákon? Nehledě na to, pánové. Ona neříkala, že šla po nákupech. Ona šla na nákup. Co když má doma 3letý malý dítě, který tam brečí? Víte, co prožívala za nervy na těch schodech? Možná si říkáte, kdyby to nebyla blbá blondýna, tak si ho vezme sebou. A co když to dítě bylo nemocný? Aha! Co když jako vzorná matka celou noc probděla u jeho postele, hladila ho, utírala mu pod čela a ráno konečně, když se na chvilku to dítě usnulo a ona věděla, že má 10 minut na to, aby doběhla do lékárny, koupila mu sirup, prášky, a místo toho pak čekala 3 hodiny, než zapnou proud. Víte, co prožívala za nervy? To dítě se samozřejmě doma probralo. Brečelo. Schánilo maminku. Bolelo ho bříško, hlavička. Možná bylo posraný. A vám to přijde vtipný. Možná si říkáte, kdyby to nebyla blbá blondýna, tak by zavolala manželovi. Aha. Nezapomeňte, že její manžel je buď fotbalista nebo hokejista. Co když má zrovna trénink? Co když hraje životní zápas, protože jsou tam skauti? A on ví, že musí udělat maximum, aby jeho rodina nežila v chudobě. Aby nežili od vejplaty k vejplatě. Aby nežili, jak se říká, od huby k ruce. Od ruky k hubě. To je jedno, oboj je smutný. Nebo si snad myslíte, že ten trenér má vedle sebe na lavici vyrovnáno 11 mobilů? Ty to zvedne, vyslechne si to a zařve, Frantovi ser se na tu penaltu, brečí ti doma dítě. Nebo řekne, Tomáši, nemůžu střídat. Tak Tomáš vezme míč a hodí ho někomu do ksichtu. Kam by ten český fotbal spěl? Vždyť by se na to nedalo koukat. Takže pánové, příště, než zas budete vyprávět nějaký vtipnej for, tak se zamyslete, jak tím ubližujete. Děkuju.